Musíme jako křesťané, pokud jsme ještě živí a nechceme skutečně úplně umřít, ona totiž existuje kromě té smrti tělesné, také ještě jiná smrt. Smrt duchovní. O tom se málo mluví. Duchovní smrt. Člověk může být krásně živej, všechny parametry jeho zdraví jsou v pořádku, ale duchovně ten člověk je mrtev. Tak aby se nám tohleto nestalo, aby jsme nebyli ti, jako ta moje spolužačka, nebo ten starý strejda, který se chlubí tím, že o Ježíšovi ví, ale nezná ho, tak je potřeba, aby jsme se varovali první nemoci, která se o nás jako o křesťany pokouší. To je opravdu. Ten vatikánský bacil, ten kristovský bacil, ten křesťanský virus, prosím, tak to ano, to pěstujme. Ale choroba, který se varujeme, a ta se šíří po Evropě, tak je relativismus. Nic není jisté. Všechno je relativní. Aj tak, aj tak. Začínají s tím mistři zpochybnění. A já vám předvedu, jak takový relativismus vypadá. Je to příklad, který je velmi srozumitelný, možná už jste ho někdo četl v některé mojí knížce. Jde o následující. Představte si takového zedníka, murára. No, murár k tomu, aby postavil rovný můr, tak potřebuje jednu velmi složitou pomůcku. Je to složité, technicky nesmírně složité zařízení a jmenuje se to jak? No, první řada. Jak se jmenuje to zařízení, kdy... Ale ne. To není kyvadlo. Jak se to jmenuje, co murár používá? Olovnice, ano. Čili on dal těhly, maltu, těhly, maltu, potom přiloží tu olovnici k tomu můru, zatvorí jedno oko, pozerá. Prečo zatvárá jedno oko? No, keby zatvoril obidve, tak by nič neviděl. Zatvorí jedno oko a vidí, že můr je rovný a pokračuje. A všechno, co je rovné, tak je pevné. Děvčata, vemte si za muže toho chlapce, který má rovné jednání, rovný charakter, který dá na rovné slovo. Protože všechno, co je rovné, je pevné. Stejně i ten můr, který je postavený, tak je pevný. No a potom přijde tesař a dá krov na ty rovné čtyři můry a už můžeme bydlet. Jenže syn toho murára je moderní. A říká, no, ona ta olovnice, ona se řídí něčím, co ji přitahuje k zemi. A to je přírodní zákon, kterému se říká správně gravitace. Já se ptám, protože občas na přednášce slyším odpověď, gravidita.
Gravidita to není. Co to táhne dole? Je to gravitace. A ten syn toho murára říká, a co? Co já? Podle tohoto přírodního zákona stavěl prapradětko, pradětko, dětko, otěcko, ale já jsem moderní murár. A já, co bylo dřív, odmítám. A začne stavět podle toho, co jste tady říkali před chvilkou. On si dá do pohybu, zrelativizuje si to. Protože proč by to nemělo být takhle? Proč to musí být pouze takto a ne takto? Vždyť to taky může být i takto. No a podle toho staví, víte? A to jsou ty dnešní manželství. Tam už se nejde podle, ne podle přírodního zákona, ale podle přirozeného zákona. Rozlišujme ty dvě slova. Přírodní zákon a přirozený zákon. A já už přes 40 roků sedím ve své ordinaci a poslouchám trable, dramata rozpadlých manželství. A vždycky, když mám nějaké rozpadlé manželství v ordinaci, položím si otázku, stavěli to podle přirozeného zákona nebo podle kyvadla? A přicházím na to, že je v tom vždycky kyvadlo. Co je přirozený zákon? Desatero. Přírodní zákon je gravitace, přirozený zákon je desatero. A stavět život podle desatera znamená postavit ten život rovně. A pak na něj můžete postavit cokoliv. I bolesti, i starosti, i trable, i neštěstí. Unese to. Ale jestliže to je postavené na cik-cak, a takových manželství je spousta, se nemůžeme divit, že nám roste počet rozvedených manželství, nešťastných dětí a všechno, co s tím souvisí. Protože je tady onen relativismus. Už nic není boží zákon, už nic není pravda. Všechno lze zpochybnit. Všechno lze sezdat. Ale když se nějaká žena zamiluje do sochy Napoleona v Bratislavě na náměstí, tam jsou takový ty mosazný sochy, a bude si ho chtít vzít za muže, je to sice nesmysl, ale když bude žádat, tak jí to možná soud povolí. Všechno je možné. A tím, že je všechno možné, a o Americe se říká, že je zemí neomezených možností, tak se stáváme zemí nemožných omezeností. Čili, víte, je potřeba vrátit se k normalitě. A Kristus je tak úžasně lidsky a božsky normální, že tuto epidemii normality doporučuji šířit. Ale to jí prvně musíme být sami nakaženi, aby jsme ji mohli jako bacilonosiči roznášet po světě. A musíme si vždycky každé ráno říct, on je živý a já chci žít s ním. Protože život bez Boha je pouhé přežívání života.